Takže čus, já jsem Bytus LP a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát je to ze hry Metin 2 a je to z Metinu Reheja of Metin 2. Je to PvP, je to PVM server. Na tento Metin jsem vlastně nalezl úplně náhodou, protože jsem se díval na Nextyho. A prostě jsem nevěděl, jaký mety mám na to, nebo prostě co mám natočit. Tak jsem si říkal, tyjo, podíváme se na Nextyho. Jaké on tam má videa. Já potřebuji prostě metiny. A tak jsem tam prostě narazil jsem tam na tento metin. Který jako nebyl špatný. Jsem se díval, že vypadá celkem pěkně a asi vůbec nenosíš zvuky, tak si to trošku zestylím ty zvuky. Tak doufám, že se mi to nebude sekat, ale já myslím, že ne. Snad se to sekat jako nebude. Jinak bych chtěl asi natáčet více těch metinů, nejenom tenhle, když tak mi napište do komentářů. Zrovna jsem začal hrát Syndicate. Tak když tak mi napište, tak bych tak udělal z toho nějaké video. A je to jenom na vaše přání, když budete chtít. Tak vám něco natočím. Tak, já si tu upravím. To je hudba. Vypadá, jenom si tady upravím, moment. Toto dám tak. Tak. Teď mi to tak moc nesekal, nebo jsem to sekal. Tyjo, jsem to zase zmáčknul. Ježišmarja. Shit, kam to jsem? Ne, tak chci zpátky. To je asi nějaké... No, tak to je jedno. Já to vůbec nevím, jestli to je moc slyšet. A jak se on mám dostat zpátky, možná toho chlapka. Tak, jaké máme věci? Tady máme na povědu. Máme 20 milionů hnedka ze začátku. Což je dobré. Asi meč. Jo, zvuky jsou dobré, si myslím, že to šermování... Já tomu vůbec já tomu vůbec nerozumím, jo. Ani nevím, jak se mám dostat zpátky. Není to nějaký teleportační prsten? Wow. Nechci. To jak se mám dostat zpátky? No to do sranda. Tu asi ne, že? Mám to sakra. Trošku fail. Haha. Tady třeba, nevím, já tomu vůbec nerozumím. A to asi nebude ono. Nějaký teleportační prst, tu je teleportér. Ne, to ne. Tyjo. Chci do měst. Nivel 0. Nevím. Jo, toto asi bude ono. Doufám, že to bude ono, protože tyjo, jsem zase na něco zmačknul, jo, je to ono, no, ale to je jiná země, než jsem já. To nevadí, ale. Nevadí, že to. Tak, já se tady potřebuju jenom oblast věci, moment, co to máme? PVM tohle oblečeme věci, všechno co tu máme, co to je? Nevím co to je, nevadí. Účes. Vypadám dobře. To je anti-exp, potom nějaké další věci. To se mi hodí, pak další to truhla.
A já se tu trošičku si porozhlídnu. Mám plaště nekonečno, což je dobré, ale já to ještě si zapnu asi, ať vidím. To není ono, tohle. Ať vidím. Co to je? To jsou stánky, normálně stánky? Asi jo. A tak, to jsou rosy, taky levné rosy, jako. Potom tady jsou kameny, puštějí za 120 000. Tady jsou normální věci. Toto si už koupím. Wow, co to je? To si koupím, zkusím, no. Normálně to tady máme, tohle, jo, dobré. A tady to nevím. Tady máme nějakého... Tady máme věci na vylepšování. Tady další věci na vylepšování. A tady nějaké vzácné věci, nějaké rubíny a tak. Tak já myslím, že můžeme jít do Expeny, jako. Já se potnu do svého města. Jajang Yuan, teďka si nejsem jistý. Ne, Pyongmu. A tam se vyexpíme. Tam bylo 1 až 24 v tom prvním asi. A pak od 25 zřejmě v bakře. Tak to tak udělám. Ne, moment, jak to chci vypnout, ale. Pak se mi to seká jemně. Tak, takhle to chci nechat. Omlouvám se za lagy, se to trošičku trhá, ale je to trochu víc lidí. Tak, já si nabonusuju si věci. Nebo zatím brnko. Ze začátku se tam dám jenom HPčka, prostě nebo ZBčka. Ale to je jako PV. Myslím, že zatím stačí. Potom za další dobu si budu dávat třeba příšery a takovéhle věci, jestli to tak funguje v tady, ale myslím, že jo. Tak, ještě se dáme tady třeba. A vyzkoušíme exp, jak to expí. No, nechci mi tam padnout teď. Tak já myslím, že to můžeme nahnat. A můžeme teda zkusit, jak to expí. Nemám líky. Ale jak to nepotřebuju ani. A já myslím, že to není špatné, jako. No, už jsem level 5, jako myslím, že to je velmi slušný exp. Jo, peníze... Omlouvám se, ale nějak se mi to tady seklo, nebo nějak se mi to zrušilo. Asi jsem zmačku na vypnout nahrávání. Takže se vám za to omlouvám. A pokračujeme dál. Jinak jestli jsem to natáčel, tak jsem se tady vyexpil, tady mi padly nějaké věci. A nevím, jestli jsem to dál natáčel, ale myslím, že jo. Jinak se mi to seklo, nebo... Asi jsem vypnul a byl na nahrávání. 50 milionů. Co? No, už jsme level 7, no jako... Nic moc, ale dá se to. Tak, mám koně? Měl by mít koně. Ale já nemám tu modré eliky, nemám žádné modré eliky. Jo, už mi padl kůň. Nemám modré eliky, tyjo, to je v háji. Dobré. Už nepotřebuju, chtěl by to nějaký metin, teďka. Když mám toho koně, tak to můžem využít, že mám koně. Tak si zničí nějaký ten metin, ale... To se mi to seká, no, bohužel za to já nemůžu, to já neovlivním.
nevím čím to je, že se tak seká. Občas. Tak další mi tu padly. Hele, padla má... Jo, to je, nevím, co to je, nevím. Tady mi padly mušle. A to bude si vyhazovat ty kousky kamene, protože... Nevím, jestli se to tu k ničemu potřebuje. Ale myslím, že ne, že toto je... Se neméně vyhazuje, si myslím. Jako zatím ty mety vypadá pěkně. Hraje tu i dost lidí, jak vidím, tak jako... Myslím si, že to budeme hrát asi hodně dlouho. Dokud ještě neděláme, jo. Maximálně level tady je 120, jinak stránky vám dám do popisku videa. Vždycky já budu hrát nějaký nový metin, tak samozřejmě, že stránka bude v popisku. Abyste se mohli ten metin taky zahrát, nebo ten metin, co budu hrát. A teďka mi zrovna padla bílá perla. Tak buď si ji nechám, a asi si ji nechám na nějaké vylepšení, nějaké věci. Nebo prodám, ale já si ji nechám. Mám to vyplo, dobré. Jo, metin, mám, tak jsem našel se první metin. Je to level 15 jenom, ale to nevadí. Ještě si tu naženu přísahy, takže to bude ještě více expit. No, nádhera. Nádhera, expení, nádhera, dámy a pánové. Tak uděláme level 25 asi a půjdeme do města si pro kouzla. A pak bych se dneska bych to dělal aspoň ten level 30. Wow, to je. Padl mi magičák, což je na vylepšování super. A tady mi to zase padlo. Ty zbyt těch kousky těch kamenů furt mi padá. Na prd. Tak, co mám, nějaké nové věci, nemám. Nevím, asi vás tohoto explain jako nudí. Nevím, jak vás to baví. Nevím, co toho ani kecat. Je to taky nudné. Když vlastně něco děláte, musíte do toho kecat. Je to taky divné. A i nudné si myslím, že pro vás. Jako nevím, když to mi napište do komentářů, jestli vás to explain baví. Tak bych to třeba se offscreen nebo tak, ale to pak není ono, si myslím, když všechno dělám offscreen a pak jenom na videu vám ukážu, že se vyexpert, to prostě není ono. Já myslím, že to expení je prostě součástí toho let's playe. A tak když se dívám na někoho, tak prostě chci to expení vidět, jo, prostě. A nevím, jak je to u vás. Takže mi to padl nějaký krystal, nějaký zelený, takže si ho nechám. Už máme 2 magičáky. Což je slušné. Tak já půjdu hrát do města. Tak pozorujeme se do města. Tam si dáme kouzla. Uděláme si všechny bonusy. Kopíme se, jestli tam bude FMS, když tak si ho na bonus na nějakou větší průmku. Uvidíme, jaké průmka nám padne. Tak bych si to zrobil, no, to FMS. Možná rybku aj, no, uvidím. Tu je lidi, hej, dámy a pánové, to je hrozné. To je lidi, to je špatné. Tak. Dáme auru. Tak, M-ko teďka si dáme smrš, máme nějaké útočné kouzlo. A mě zajímá, k čemu je ten kámen. Mám pečka všechny. Dáme prvo toto nice. To je super magický kámen, mi předělá všechny kouzla na pečko
A teďka budu neporazitelný. Super. Jaký jsem level 27, no, to ještě na FMS nemůžu. A jestli tady je všechno plus 9, tak to si asi už koupím. Tohle. Tady jsou 30, taky plus 9, to je dobré. S průmkou. Nevím, teďka nevím, co je průmka moc, jako upřímně. Země, průmka. Já už vím, co je průmka, to medie, jo, já vím. 12, 1, 7, minus 12, 19, 10, minus 18, 21 průmka. Já myslím, že zatím 21 mi stačí. Já si když tak offscreen to tam nějak prostě zrobím, nějakou větší průmku. Nějaké brnka jsou tady lepší. Jako já myslím, že nepotřebuju teď. A pak tady jsou, no, to si koupím do základu. A jde pak z toho zrobit nějaké lepší. Já myslím, že asi jde, ne? Jo, o level 80. Takže to víme, že z toho jde zrobit. A zbytek vaku, jo. Siriusak, dobré. Takže víme, že z těch dvou věcí pak jde něco zrobit dále. A z toho asi nejde, že? Nejde, no, tak to nevadí, tak to je jasné. Takže se vám odhlásím na chvilku a změním cháčku, ať se on to tak moc neseká. Takže zatím čus. Takže jsem zpátky. Nevím, jestli to tady se mění to cháčko, normálně byl jsem na H3, tam bylo tak a stejně plno. Jsem na H4 a je to tak stejně plno, tak nevím, jestli to prostě jedno cháčko, nebo prostě tak furt registr na H1, to je prostě H4 je pořád H1, nebo nevím, prostě pořád na každém cháčku je prostě stejně lidí, tak já nevím. Prostě jsem na H4 a tady je prostě plno, jo, takže já nevím. Takže já si tu si ještě dám tohle, nějaké bonusy, HPčka. Když tak bych si offscreen udělal nějakou lepší výbavu. Tak, ještě mi chybí kde, do bod. Tu mám, brnko mám, dobré, tak si ještě dám. To meče, třeba sílu, vitalitu. Inteligenci, ne, vitalita, no já spíš tu si, nebo oboje, kdyby tam bylo, síla, vitalita dohromady. To by bylo lepší. A takové štěstí asi mít nebudu, no. Nebo tam stačí ta vitalita, dobré. Tak, já jdu teda se zkusit do té bakry. Tady k 24 až 39. Uděláme level 30. Já si zkusím možná větší level, uvidím. Tak nasedneme na koně, přivoláme si ho. Jestli mi přijde pacholek, teda můj koníček. Ale koupím si ještě asi modré elixíry, ať si mi to rychleji doplním. Moment, tyjo, kde se to kupuje, tady ne? Modré tu nejsou elixíry. Tady tyhle, jedině. Ok, tak si je koupím. A to můžu to vyhodit? Ne, tak to je jedno. Co to doplním a budu to tady klikat do už mít naš to. Tak, jdeme na koně. To nemůžu zadělat, to nevadí. Tak tu mám ty peníze, jo, teďka mám 63 mega. Takže super. Dobré, to je dobrý, mě se tím baví, jako. Když ty XP jako jsou na mě ty XP jsou jako také moc rychlejší, jo, ale uvidíme, třeba to pak bude horší ty XP, určitě to pak bude horší, určitě to nebude takové rychle, jak to je teď. To by pak nebylo ono už. No.
Co to jak spí? Ve 30. Kolik bylo nasek? Se povedno kolik bylo nasek? Jak se to, ale ne, to ne. Tohle, a čekaj, jak se to jmenuje? Ne, toto ne, tohle možná. Že kolik bylo nasek, si mi to ukáže, ne? Jo, 1000. A když si vezmu tohle, no tak... Tyjo, jsem to zvypnul. To beru 2000. To beru 2000 a to bez aury, 2000. Tam jsem bral 1000 a s aurou, jo, takže mě zajímá, kolik já beru s aurou, to bude takých, jako, o víc to moc nebude, možná 2,5, no, 3000, tak to byl asi kritik. Jinak beru 1500, no, to se dá. 1500 to je dobré. Ještě stupujeme si to, ne, nějaký meeting, když tak bych si ho zabil, nebo zničil, tak. Ale nic to nevypadá, že by to něco bylo, třeba level, level 3, tady je meeting, level 330. A tak ten si zabijem, teda pardon, zničíme. No já celkem rychle ho zničím ten meeting. A je to XP. Tak co mi tu z toho padá? Nějaký kamen. Zastuje další, tyjo, že to tak rychle padá ty metiny, nebo tam byly 2. Sek, zázar. No tam byly dva metiny asi. Tak tady je mety, teda kamen, tu jsou samé ty fazole Z na to. Tyjo, tolik mušlí, o 50, tady 10. Nějaké kameny na kritik, to nechci. Toto si asi nechám. Toto nechci. To otevřu. To já on, další perla. Nechci, toto si, no to nechci. Tak si otevřu, máme zlodějky. A ve 30 už jsem byl. Náušnice, no. Ebenky to ty si nechám. Ty si když tak off-screen zlepším. Dám tam nějaké lepší bonusy. Tady nějaký mety, no. Ten si zničím. Nebo 50, no, snad mě se mi nebudou zabírat, myslím, že ne. Že by se dal X-Pack, moment. Tak, já mám omračení, takže ještě se si dám asi pak, aby mě omračovali. Pořád. Jo, to je XP krásný, ta Jsou skoro level 40. Já to už otevřeme truhu. Tyjo, tomu věci lidi, to byste nevěřili. Já tu mám nějaký dragon. Na ninji, něco na dragon. Co to je? Oblek. Nějaká truhla. Tyjo, to mám plné. Já se pak že musím offscreen trošku tady udělat pořádek lidi, protože to mám fakt nehorázný bordel. Já se tam pomalinku nevyznám. Plus 1000, hele, to dobré. No to dobré. Já bych se to dneska už asi utnul, tohoto video, protože už natáčím určitě přes 20 minut. Takže doufám, že se vám tento let's play líbil. Do příště teda udělám nějaké úpravy. A tak se mějte do dalšího videa. Se budu těšit, čus.